Říká se, že na velikosti nezáleží. Dokážeme vám to v dnešních běžkotoulkách z oblíbeného zimního turistického střediska Skřítek. Dal som si s mojimi dnešnými sprievodcami zraz na mieste, kde si pokojne Škriatka predstaviť dokážem. Pritom ide o najväčšie skalné mesto na Severnej Morave. Tak my sme na Rabštejne, to zní tak, ako by to bol nejaký stredoveký hrad? Je to tak, máš pravdu. Je to zřícenina hradu, která se považuje za jednu nejvýše položenou v Čechách. Jsme někde nad 800 metrů nad mořem. Ten hrad byl evidentně dobyt a dneska, myslím, ho dobývají další rytíři. No tak v létě tady obléhají vlastně všechny ty, to skalní město, které je jedno z největších na Moravě, tak dobývají horolezci, kteří lezou různé cesty od lehkých až po ty nejtěžší. Prostě v zimě, v létě furt sem někdo leze. Ano. Stejně jako my. A je proč? Je proč? Rabštejn je tajomné a magické miesto. Rozvaliny kamenných múrov sú už len chatrnou pripomienkou stredovekého hradu, ktorý tu stál už od konca 13. storočia. Dobývať tento hrad v zime by som teda nechcel. Dal sa snáď ubrániť len snehovou guľou a nepriatelia sami klzali dole po stromom kopci ako my. Rabštejn je síce obľúbené miesto športového lezenia, ale jeho okolie je výsostne bežkárska lokalita. Nachádzame sa totiž uprostred Jesenickej oblasti, zhruba na hranici Hanušovickej vrchoviny, Hrubého a Nízkeho Jeseníka, ktorému väčšinou hovoríme skrátka Jeseníky. Tie sedom, ktorý je najvyššou horou Moravy a Slieska, rozhodne žiadnym škriatkom nie sú. Jeseníky sú krásne hory a Olomoucký kraj podporuje údržbu lyžařských běžeckých tratí v zimě samozřejmě pravidelně, částkou téměř 900 000 korun. Samozřejmě důležitá je i úprava značení lyžařských běžeckých tratí, a to při normálních podmínkách, tak při různých katastrofách, které samozřejmě hory provází, a to ať jsou to kůrovcové kalamity nebo samozřejmě velké vichřice. Olomoucký kraj v minulém roce podpořil částku téměř 3 milionů korun nákup nové rolby. Dá se tedy říci, že po Jeseníkách už fičí 9 vozů a upravují lyžařské běžecké trasy. Nová rolba je vlastně na Pradědu, takže ta upravuje, tam je ukázka toho, že Olomoucký kraj se snaží s Moravskoslezským prosazovat jedny Jeseníky, takže ta nová rolba je vlastně na Pradědu a spravuje oba dva kraje. Miladu necháme zasa pracovať a my sa ideme na chvíľu ohriať do horskej chaty, ktorá na lúke pod Rabštejnom láka početných turistov. Jej história je nemenej pestrá, génius loci rovnako pôsobivý a hradný pán pohostinný a ústretový. Máro, ty tady máš nějaký takový svůj hrad, který je o víkendu dobýván a obléhán. Je to tak, no. Je to prostě takový místo výletní, který v létě dobýváno horolezci a cyklisty, no a přes zimu, když nám spadne sníh a pán Bůh pošle trošku větší nadílku, tak nám tady chodí na běžkách lidi a různě turisti, prostě takový oblíbený výletní místo. Datuje se to někdy začátkem 17. století, bylo to postaveno nebo přistaveno původně jako nějaká hospodářská budova k hradu. Největší slávu zažívala asi podle mě v 80. letech, kdy se tady scházeli prostě jako horolezci a bylo to takové jako místo těch ne disidentů, ale nebylo to prostě moc v souladu s tehdejším režimem a různě se tady infiltrovalo STV, hrali se tady divadla. Keď vezmete horskú chatu Rabštejn útokom, prvých 30 z vás tu nájde aj svoje lôžko, pre ubytovaných je tu dokonca sauna s ochladzovacím bazénikom, ktorý je napúšťaný vodou z miestneho prameňa s unikátnym výhľadom na skaly. V nepriaznivom počasí poslúži stará koniareň a pre deti okolitá lúka, ktorá je jedným veľkým ihriskom. Je to kultové miesto, takže by sa sedelo a kecalo, ale možno zasa niekedy na budúce. Lyže stihnem namazať len zbežne, pretože sme s chlapcami zavetrili stopu a ako psi sa ženieme po nej. Korisť stojí za to. Stopa nás privedie na Jesenickú magistrálu, čo je pre bežkárov parádna odmena. To je opravdu krásná dálnice, jen velmi výjimečně nějaký krtinec, ale jinak pěkná cesta. Teďka jsme na Jesenické lyžařské magistrále,
která vede vlastně z Vikýřovic přes Hraběšice nahoru na Skřítek, kam dorazíme, a dál potom pokračuje přes Praděd až na Černohorské sedlo, Ramzovou, Paprsek až na Dolní Moravu. Takže teďka jsme na tom nejlepším, co tady máme. Jak je celá ta magistrála dlouhá? V podstatě spojuje všechny tři kraje, což už naznačuje, že bude dlouhá. Takže má celkem 114 km a opravdu Moravskoslezský, Olomoucký a Pardubický kraj protíná. Na magistrále je priestor ako pre klasiku, tak pre korčuliarov a stopy a Manchester sú pochopiteľne upravované roľbou podľa snehových podmienok. Z tej nádhery odbočíme pár stoviek metrov len preto, aby sme navštívili titulné miesto dnešného dňa, horské sedlo Skřítek. Z Rabštejna je to sem asi 7,5 km a z oboch strán sedla, zo Šumperka aj z Rýmařova, sem jazdí skibus. Ale ja som sliboval Skřítek. Co to vlastně je ten Skřítek? Skřítek je sedlo, jedno z nejvýznamnějších v Jeseníkách. Je to vlastně důležitá křižovatka turistických tras. V létě východisko pro pěší i cyklotrasy. V zimě zase pro běžkařské okruhy. Je zde několik velmi, řekl bych, příjemných okruhů. Díky nenáročnému profilu se to hodí i pro ne tak zdatné běžkaře. Všechny ty trasy zde jsou strojově upravovány. Takže jsou to jedny z nejpěknějších tras v Jeseníkách, které zdejší hory nabízí. Malí škriatkovia sa učia bežkovať na miestnom asi 300-metrovom okruhu, ktorý je pre začiatočníkov ideálny. Počí! Tady sa ukázala skúsenosť, jasný. Kusy z hor, tyjo. Počí! Když máte talent, tak se neobráníte. Myslím, že bychom ale malé děti neměli učit podvádět, víš? Ako náhle získate trochu istotu, môžete vyraziť na jeden z miestnych okruhov. Keď sme u tých škriatkov, tak prosím vás, bežkárske stopy naozaj nerobia škriatkovia. Hoci už sú väčšinou vyrezané skôr, ako sa prebudíte. Ale nebojte sa, môžete prispieť aj vy. Na rôznych miestach majú pokladničku, kde môžete dokonca platiť aj kartou. Alebo pošlite DMS. Ten zážitok za to stojí. My sa spúšťame až k lyžiarskému areálu Klepáčov. Ve tři čtvrtě sjezdovky křižuje běžkařská stopa vlek a má to velkou historii. Je areál od roku 1975, je sjezdovka je červená. Máme tady dva vleky, kratší, na kterém zahajujeme, a v lese, to je tady taková rarita, to jsou pouze dva vleky v České republice, máme zalomenou trasu vleku. Takže vlek nejede přímo, ale zatáčí nám. A dá se přijít třeba na Klepáčov, vyvést se na běžkách nahoru na tuhleten okruh? Běžkaři můžou zaparkovat, využít parkoviště na Klepáčově a nechat se vytáhnout na vleku nahoru, kde se dostanou přímo na červený okruh, nebo tady, kde doběhnou na modrý okruh. Kto má rád kopec, může zjíst celkom slušný svah na lyžiach, alebo pokojně aj na běžkách. No a kto si nemůže vybrať, může vyskúšať niečo medzi. Nenechám si ujsť šancu vyskúšať si tiež fenomén tejto doby. Skialpy vám tu požičajú so všetkým a kto na nich bude prvýkrát ako ja, samozrejme vám aj vysvetlia čo a ako. Lyže sú podstatne ľahšie ako klasické zjazdovky. Predsa len ich musíte ťahať do kopca sami. Tu len nie pásy, ale na svahu držia ako pité. Napokon som dobre namazal, no a ja sa síce cítim lepšie pekne v starých dobrých bežkárskych koľajniciach, ale zážitok to rozhodne je. Hory sú jednoducho fajn. Kráso. Tak to je Skřítek. Není kouzelný? Mějte se hezky.